V kostele svatého Vavřince na Pražském újezdě se ve čtvrtek 16. ledna uskutečnil benefiční koncert nadačního fondu Kolovrátek, který tímto slavnostně připomenul 5. výročí od svého založení. Vybralo se při něm úctyhodných 200 000 korun a my vás nyní zveme ke zhlédnutí krátké souhrnné reportáže z jeho průběhu. Jak jste si užila dnešní koncert nadačního fondu Kolovrátek a jak dlouho trvaly přípravy celého večera? Tak dnešní koncert byl naprosto úžasný, jsem upřímně dojata skvělými výkony našich špičkových umělců a jsem jim velmi vděčna za to, že vystoupili bez nároku na honorář a tím podpořili nadační fond Kolovrátek. Já musím říct, že jsem upřímně překvapena, že mnozí naši umělci alespoň jednou nebo několikrát do roka vystoupí na benefičním představení a že vlastně jsme nikdy neměli problém s tím, když jsme oslovili nějakého našeho umělce, zda by vystoupil pro Kolovrat krakovský, potažmo pro nadační fond Kolovrátek. Dnes jsme si připomněli 5 let existence nadačního fondu Kolovrátek. Jak byste zrekapitulovala právě to uplynulé 5leté období? Uplynulé období bylo plné práce, to především. Podařilo se nám nicméně podpořit mnohé nadané mladé umělce, ale stejně tak i znevýhodněné děti a pokusit se zlepšit jim těžký osud a umožnit jim, aby mohli tak vést radostnější a šťastnější život. Takže my jsme velmi rádi, když se nám to podařilo a nejlepší ocenění pro nás jsou spokojené dětské oči a radost, kterou se snažíme alespoň v rámci svých možností rozdávat. Mezi akce nadačního fondu Kolovrátek nepatří jenom ty kulturní, ale i další. Jaké to jsou? Nadační fond Kolovrátek například 1. února na slavnostním plesu České jezdecké federace podpoří šekem jezdce, který startuje v paradrezůře, neboť nadační fond Kolovrátek začal podporovat i paradrezurní jezdce a jsme tak velmi rádi, že jsme mohli tedy i tomuto sportu a těmto handicapovaným sportovcům pomoci. Samozřejmě nadační fond Kolovrátek podporuje například dětský domov v Tachově, dívčí katolickou školu v Praze, udělování cen nadace Alfréda Radoka, dlouhodobě hudební festival Mladá Praha a samozřejmě i snažíme se vyhovět individuálním žádostem těch potřebných, kteří se na nás obrací. Tečku za dnešním slavnostním večerem udělal křest nového CD. Této výjimečné role se zhostila Francesca Kolovrát krakovská. Francesco, jak jste si užila tento slavnostní křest? Tak určitě to bylo pro mě něco nového, jelikož nikdy jsem nekřtila CDčko nebo knihu nebo cokoliv jiného, co se křtí. A byl to dobrý zážitek. Mezi účinkujícími nechyběla solistka opery Národního divadla v Praze, paní Yukiko Šrejmová-Kinjo, které jsme se v první řadě zeptali, jaké dojmy v ní zanechala atmosféra tohoto koncertu. Já jsem se užila moc a opravdu krásná atmosféra byla. Ano. Kde vás budeme moci slyšet při některém z dalších vystoupení? Zpívám v Národním divadle představení a pak ve Vidějovicích teď zkoušíme Carmen. Budu zpívat Mikaelu. Spolupracujete s nadačním fondem Kolovrátek vůbec poprvé, anebo je to již pro vás dlouhodobá spolupráce? Poprvé. A budeme se moci těšit, že vás i někdy v budoucnu uvidíme na podobných příležitostech s nadačním fondem Kolovrátek. Ano, ráda. K našemu reportážnímu mikrofonu jsme si pozvali dále houslového virtuóza, pana Jana Talicha. Já jsem moc rád za pozvání k účinkování k dnešnímu koncertu. Dneska, myslím, ta úloha nás, umělců, byla spíš dokreslit nebo obohatit tu atmosféru té charitativní akce a já myslím, že všichni zúčastnění
byli dobře naladěni a my jako účinkující jsme to určitě cítili. Koncert se odohrával v nádherných prostorách kostela svatého Vavřince. Jaký dojem tyto prostory ve vás zanechávají? Tak já zde nejsem poprvé, je to taková celkem exponovaná pražská koncertní síň a je to noblesní sál s krásnou intimní komorní akustikou a musím říct, že jsme si to užili, ten dnešní malý koncert. O pocitech z průběhu benefičního koncertu jsme si povídali i s violončelistou Jiřím Bártou. Z podobných akcí mám vždycky pocit, že to má smysl a že ta muzika pomáhá dobrým věcem. Dnešní koncert byl výjimečný tím, že jste křtěli nové CD. Jak dlouho jste na něm pracovali a kolik skladeb na něm posluchači si budou moci poslechnout? No to CDčko je zajímavý tím, že jsme ho točili na zámku v Libochovicích na starý hammer klavír, dobový klavír z konce 18. století, jeden z mála zachovaných a hratelný v původním stavu. Je tam Schubert klavírní, solové věci od Franze Schuberta a krásná sonata od Humla. Jsou to střelovější autoři, když 200 let stará muzika a na dobový nástroje. No. Bylo to nádherný, jsme rádi, že jsme se mohli zúčastnit. Perfektní zážitek. Kolovrátovy lesy dlouhodobě spolupracují s nadačním fondem Kolovrátek. Prozraďte nám vaše další společné aktivity. Jako zaměstnanci Kolovrátových lesů tak pořádáme, vlastně letos to bylo, nebo loni to bylo druhým rokem, myslivecký bál. Jehož výtěžek byl darován nadačnímu fondu Kolovrátek. No a i nejsem tady sám, jsem tady s kolegama, i na ostatních akcích, které pořádá nadační fond Kolovrátek, tak se zúčastňujeme a rádi podpoříme dobrou věc. Jedna z těch vašich společných akcí byla podpora dětského domova v Tachově. Jak dlouho právě s tímto zařízením spolupracujete a co chystáte v blízké budoucnosti? Tak já myslím, že s dětským domovem v Tachově bylo spolupracováno historicky už dlouhá léta. V současné době se ta spolupráce daleko víc obnovila a zvýraznila. No, do budoucna máme naplánováno konkrétně teda s dětským domovem, že by u nás udělali exkurzi, že bychom dětem ukázali, jak to chodí, jak probíhají práce v lese a jak to chodí v lesnické firmě. Jak hodnotíte průběh dnešního večera jakožto člen správní rady nadačního fondu Kolovrátek? Musím říct, že se domnívám, že se dnešní večer skutečně velice povedl. A to teda díky bohaté návštěvě příznivců a podporovatelů nadačního fondu Kolovrátek a zejména i díky vystupujícím umělcům, což byl pro mě ten nejhezčí zážitek. Pokolikáté se podobná akce uskutečnila? Musím říci, že jestliže správně počítám, tak po třetí. Někdy je to menší, někdy je to větší, dneska to bylo sice menší, ale o to intimnější, příjemnější a intenzivnější. Jak jste si užil průběh dnešního večera? Já jsem byl překvapený, že tady bylo tolik lidí, protože přece jenom vážná muzika víme, jak to chodí. Takže já jsem úplně nádherně spokojený, taky díky koncertu mým přátelům, kteří to se mě udělali. A v dnešní době samozřejmě, jak vím, jak je těžké vůbec podporovat nahrávky CDčko, takže máme krásnou nahrávku, bylo to moc krásný. Co všechno si můžeme na novém CD poslechnout? V tom nosiči je taková zvláštní sonáta pro čelo a klavír Jana Nepomuka Humla, což byl skladatel, který se nacházel nebo žil v podstatě v Bratislavě na Slovensku. A dále je tam solová sonáta Schubertová pro hammer klavír, což je předchůdce dnešních klavírů, starý nástroj. Jak se vám líbilo vystoupení s paní operní pěvkyní? Úžasná. Já jsem s ní spolupracoval poprvé. Já mám takový kladný vztah k Japonsku, já tam jezdím dost často hrát vlastně. A takže jsem si říkal, že by bylo krásné, když přijde pan velvyslanec nebo pan náměstek velvyslance, kdyby tady byl zástupce japonských muzikantů. Oslovil jsem, přišla, odřekla snad nějakou zkoušku nebo něco, takže úžasný. Já myslím, že ona je skvělá zpěvačka. Jaké máte pocity právě z podobných akcí, jako je ta dnešní? No, já řeknu něco osobního. Nám se stala
v rodině tragédie s dcerou, takže já vím, o čem je teďka řeč, já vím ty peníze, ty finance, které se zhání, jdou na jednu z nejlepších věcí, na kterou se ty fondy, ty finance můžou dostat. Zažil jsem několik koncertů, je to taková moje malá úloha pro ten Kolovrátek, sehnat muzikanty, poprosit je, aby se zúčastnili koncertu bez honoráře. A já se musím přiznat, že já jsem znal nebo znám tu vlastně celou rodinu paní Kolovrátové, znal jsem i Tomáše Kolovráta, byli jsme velmi blízcí kamarádi. Znal jsem jeho tatínka ještě, Jindřicha Kolovráta, takže já mám vřelej vztah, naprosto úžasně obdivuju, co Dominika dělá, jak vlastně zhromažďuje peníze pro tyhle ty účely, a kdykoliv mě osloví, tak jsem vždy připraven. Hosté, v jejich řadách nechyběli v hojném počtu i zástupci francouzské komunity žijící v České republice, včetně pana velvyslance a konzulky, si koncert naplno vychutnali a všechny účinkující odměnili dlouho neutuchajícím potleskem. O své dojmy se mohli podělit nejen u našeho reportážního mikrofonu, ale také během neoficiální části večera u číše vína s ostatními přítomnými návštěvníky. Ve stejnou dobu probíhal v prostorách kostela prodej čerstvě pokřtěného CD klavíristy Norberta Hellera a violončelisty Jiřího Bárty. To si případní další zájemci mohou koupit a osobně vyzvednout na adrese nadačního fondu Kolovrátek v prostorách Kolovratského paláce na Ovocném trhu v Praze 1. Objednávat si ji můžete na telefonním čísle 224 947 319 nebo prostřednictvím stránek www.kolovrat.cz. Celý výtěžek z prodeje CD je určen na podporu aktivit nadačního fondu Kolovrátek. Jak již bylo zmíněno v úvodu, během jediného večera se podařilo získat pro nadační fond Kolovrátek úctyhodných 200 000 korun. Je tedy jasné, že akce naprosto splnila svůj účel a za vybrané prostředky bude možné opět podpořit konkrétní osudy nadaných dětí či ulehčit život dětí znevýhodněných. Všem přispěvatelům touto cestou děkujeme.